Bože, dej mi šanci umístit se lépe než 24. Zkrátka, ať je to lepší než v Kataru. Víc nežádám. Ale samozřejmě nechci, aby to bylo 23. místo. Nazdar. First qualifying session is about to begin, and it's going to be a real battle getting through to the second phase. At the moment, the asphalt is wet and it's drizzling, but the forecasts say there could be some breaks in the cloud later. If the riders manage to make the most of the drier weather, they may be able to set some quicker lap times. Tak já zkusím nejprve věc ze začátku. Když teda by mohlo třeba i začít pršet, což by bylo potom pro mě blbý, že jo. Teď ještě relativně sucho, tak to zkusím využít. I když oni taky říkali, že ta trať může oschnout, no. Ale tak já to nebudu riskovat. No tak jistě, že mám nejkrytší čas, když jedu jako první, že jo? Logicky. Jenom to, abych mohl je trošku lépe, než tady to, co předvádím teď. Tak. Teď nás čeká dlouhá rovinka. Jej! To už bylo brzo teda. A, jistě, jak jinak. Jasně, proč ne? Vidíte, začíná pršet. Udělal jsem dobré rozhodnutí. Byť teda teď jedu naprosto mimo trať. Tak naštěstí dojedu kolo ještě relativně na suchu. Ještě zkusím jedno. Teď když já bych měl mít pneumatiky do mokra, ne? Roubky tam jsou? Asi jo. Jo, však nezatáčí, nevadí. No, začalo pěkně pršet teda. To už asi nic. Až to zkusím. No a něco jsem stáhl. Přece jenom tady jsem jen jako prase, takže...
Tak uvidíme. Ale asi ne. Já. Když jsem klesl, tak tam dáme takových... No, zhruba. Stále prší. Docela dost prší, čověče. Shit. Sakra, někdo jde za mnou, to mi vadí dost. No a to už vypadá veselej než ty dvě vteřiny na začátku. Navíc teď tady přijde můj silný sektor. Dobrý, ale nevadí. Ale ne. Byl bych sprostý, ale nemohu. Musím vychovávat naši mládež. Nemůžu nadávat, nemůžu si to dovolit. Poslední kolo. Ne, Ježíši Maria. No nic, nedá se svítit. Trošku cheat tu vím teď. Samozřejmě to bych neměl šanci stihnout, že jo, ve skutečnosti. Ale pš. Takhle kdybych řídil, to bylo psycho docela. Se mi líbí, jak ztrácím, protože tady už přes skoro dvě vteřiny, to je taky pozbuzující. Hmm.
Doufám, že bude sucho na závod. To je asi hotový. Víte, tady mám možnost ještě zařádit trošku. To bych si ustal, myslím, ve skutečnosti už, co jsem teďka dělal s tou motorkou. A jak nevadí. Jasně, tak nic. Ne. Šesté, jej! That brings to the end. That brings an end to the first qualifying session. The riders in the top two spots will now be able to go for pole in the second part of qualifying. Na druhou stranu jsem byl lepší než Abaya. A to se počítá. Možná. A warm welcome from the United States to all our viewers. We're here. Jo, vřelé přijetí. Ta trať moc vřele nevypadá. The riders are going to have to put up with some inconsistent weather over the course of the day. At the moment, the surface is wet after some light rain, but we don't have any precise information about conditions later on. Ah, yeah. Aby nebyly technické problémy zase, pokud to oschne. Snad se mi povede lépe než v Kataru. Autista, sakra. Aha. OK. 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 Nevím, jestli jsem mu najel na zadní to kolo. Asi. A vyhodilo mě to do vzduchu možná, no. Jo, super, no. Zase mi trochu začíná pršet. Že jo? Lehký deštík. Skrápí naši trať. No a teď už je to jasný. Sorry, no. To byla moje chyba.
Ty vole, kam jedu? To byla moje chyba. Jak říkám, to bych spadl. Reli, ty seš blázen. Prčic. Sakra, kde jsou ti přede mnou? Aha, až tam jo. No ty brďo. Já jsem to nechtěně zvedl už. Ups. Myslíte si, že je doháním? Já vím, že by to jako se poznalo podle toho času, že jo, samozřejmě, ale spíš opticky jako. Do prčic. Já no nespadl. Čtyři a půl vteřiny, jo.
Teď možná něco stáhnu, ale... Ježišmarja. To tam jedu docela dobrodružně. Jo. Tam je díra jako prase už. Možná kdybych nespadl. Ale to je jenom možná. Takže spíš než na dohání se budu soustředit na udržení pozice. Osmá příčka je dobrá. Na to, že jsem spadl. Ten člověk je za mnou nějak blízko. Zvlášť samozřejmě, když já najednou z ničeho nic jdu takhle široce, že jo. Tak, ta největší chujovina už je za mnou. Definitivně. Ujujuj, jsem se hnal trošku. Uj. Dobrý, je to doma. Osmá příčka. Výborně. Po tom debaklu v Kataru je to dobrý.
No, tam ve předu se to docela mlelo, no. Pak byla dlouhá mizera a pak jsem byl já. Roller coaster. Což tam vůbec není. Boom. A to je vítězství. Pedrozy. Velké ceny Spojených států. Nebo velká cena Texasu, sakra, nevím. Jo, protože v Americe jedou ještě potom dva závody. A to je jedno. Tady to vlastně může být napsaný. Spojených států. No, 11 vteřin. Ale dobrý, byl jsem 8, Pešek 14 a Abaya 16, takže aspoň nějaký body mám už. Potom fiasku v Kataru. Kolikát jsem? 11 z 8 body. S tím, že 8 místo je docela blízko. Já jsem samozřejmě chci utočit na to první, že? Tak aspoň Randy Depini je odemčen. Aspoň mě pochválijou. No a tam jsem spadl já. Co píšu v novinách? Porazil jsem mno. Co píšu na Twitteru? Jo, jaký to závod, úžasné 8. místo. Blablabla. Takže příště nás čeká co? Jerez. No prosím, Jerez. Takže nejenom, že z Kataru jsme letěli do Ameriky, ale teďka zase z Ameriky letíme do Evropy. Awesome.